Draho. No dobrý, jo? No. Tyjo, jedna voda udělá více, že se trafím doktora. Chcete pomoct? Počkej, teď bude hýzlíča. Počkej, mámo, co mi tam napadlo? Co to napadlo? Co mi tam napadlo? Hop, nočky. Počkej, já mám čepičku. No já nemám čepičku. Ty nemáš čepičku. Já jsem ztratil důstojnost. Ale máš čepičku. Nemám, hop, nočky. Víte, jak dlouho nám trvá postavit tam, ale jsem byl cizí. Takže já bych tam dostal byl do 8, abych ve 2 mohl spát. Ale ty spát nepůjdeš. Ty jsi zlobil. Hop. Do boury. Gaston. Nehejcej Gastona, nehejcej. On je rád, že ví, kde je, ty vole. Že našel tu lodičku. Já ti dám čepičku.